Thank you.
hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad.
vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice banka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická.
stanice Kašerov. Přestup na linii S a další vlakové spoje.